kdo nebo co jsou démony. Kdo jsou jejich dodavatelé energie, přisluhovači a oběti. Stojí psáno, po tisíc let bude to démonické a satanské spoutáno, to znamená, během doby říše míru. Po této době to temné, démonské, ještě jednou vzplane a naposledy se pokusí o obnovení zřízení teritoria temnoty na zemi. Avšak démonům a jejich přisluhovačům se potom již nepodaří získat zemi úplně zpět. Jejich pokus zůstane ubohým, protože najdou příliš málo obětí, rozumí se na podobitele, kteří slepě vykonávají to, co démony chtějí. Vysvětluji, to démonské je to, co vychází ze státu démonů. To satanské je to, co se negativně projevuje ve smyslech, pocitech, myšlenkách, slovech a činech lidí. Kdo jsou démony? Démony jsou padlí andělé, přívrženci prvního ženského anděla, kteří se schlukli převážně po jeho kapitulaci a v jedné oblasti vesmíru založili svůj stát démonů. První ženský anděl chtěl jako první být jako Bůh a podnikl později pokus vyvýšit se nad Boha. Kapituloval však po oběti na Golgotě. Stát démonů působí výhradně prostřednictvím energie těch lidí, kteří se prohřešují proti božím zákonům, kteří chovají závist vůči svým bližním, kteří s nimi žijí ve sporu a nepřátelství, kteří usilují po uplatnění, uznání a o osobní majetek, kteří se vyžívají ve svých choutkách, kteří rozsévají zášť a rozněcují války. To všechno vytváří negativní energie a každý, kdo hřeší proti zákonům božím, stává se tak dodavatelem energie démonům. Lidé tedy dodávají ty protikladné energie, jimiž démony na zemi působí, aby sváděli stále více lidí a tito se stávali dalšími dodavateli energie. Mnoho démonů proto nejde k inkarnaci, protože dostávají od svých dodavatelů tolik energie, kolik potřebují, aby se mohli znovu a znovu katapultovat z dosahu záření, jež by je navedlo ke vtělení, neboť i oni by měli jako lidé snést a protrpět to, čím se jejich duše zatížila. Když to člověk démonům umožňuje, prohřešuje se, neboť mnozí lidé znají desatero přikázání a zákony vnitřního života. To znamená, že hřeší, ačkoliv vědí, co je správné. Duše je v pozemském šatě, aby se poznala a přeměnila to, co není božské, a aby dodávala energie démonům, svým bohům, kteří se tím mohou napřímit a posílit, svádět na zemi stále více lidí a udržovat svoji démonskou hierarchii. Pomocí negativních energií lidí si démony vybudovali hierarchii směrem dolů. Vytvořili si přisluhovače a oběti. Přisluhovači jsou tací lidé, kteří dosáhli vnější moc a uznání, a bez výčitek svědomí ovládají jiné, nasazují jim svoji moc a svůj vliv k využívání a k jejich připoutání na sebe. Kdo se nechá připoutat, kdo tedy dělá to, co si přeje zdánlivý patriarcha, přisluhovač, ten se stává obětí. Mnozí z těchto přisluhovačů sedí na nejvyšších místech pozemského státu, církevních institucí, vědy, hospodářství a v takzvaných velkokoncernech. Každý, kdo dychtí pomoci a uznání, kdo si opatřuje bohatství, aby se tím povýšil a tak rozšířil a udržel své mocenské postavení, tím dokazuje, kdo je. Také kdo své bližní vykořisťuje nebo kdo užívá násilí vůči těm, kteří neslouží směrem dolů, je to on, jenž vydává sám o sobě svědectví. Kdo tedy slouží tomu, jenž já, Kristus, nesem, ten je nebo stane se obětí. Vys také ovládací programy sil temna, poznámka. Zpracovatele. Kdo má oči k vidění, nechť vidí, kdo má uši k slyšení, nechť slyší, kdo je bdělý, ten pozná přisluhovače, a pozná i jeho oběti, jež mu slepě slouží, aby dostali také drobec velkého koláče země, který si démonští přisluhovači rozdělili. Kdo je bdělý, ten vidí zamasku, která se stává ze zdání, a která předstírá svatost, pokoru anebo lojalitu.
Každý mluví sám sebe. Každý ukazuje své plody, a kdo je bdělý, ten je nepoznává. Kdo se nenechá polapit, to znamená neslouží, směrem dolů, a nešlape po lidech, kteří stojí zdánlivě níž, ten pozná ony sloužící tomu, jenž já, Kristus, nesem, i když na oko užívají mé jméno, Kristus, jej tedy zneužívají. Oběti jsou tedy všichni, kteří napodobují to, co přisluhovači předvádějí, kteří na hajrelčické stupnici chtějí šplhat vzůru, a přitom postupují bezohledně, aby si ukrojili kus velkého koláče země, aby ho měli pro sebe, pro svoji osobu, aby byli také uznáváni, aby si jich všímali, aby docílili vnější vážnosti, eventuálně se ctí a tituly. To jsou oběti. Oběti jsou také napodobovatelé, kteří chtějí žít podobně, jako ti v nejvyšších kruzích, na které se vzhlíží, kterých si lidé všímají a cení. Oběti napodobují, často i přes meze svého pozemského postavení, to, co přisluhovači předvádějí. Usilují rovněž o získání rozkoše a chtějí se oddávat tělesným požitkům, jako jejich bohaté vzory dříve, a ještě dnes s krásnými ženami, otrokyněmi. Jsou pro zabíjení zvířat a necouvnou ani před zabíjení lidí. To jsou oběti.